Ahoj, jmenuji se Anna Širučková a jsem blokařka brněnských šelem a mimo jiné taky pracuji v nemocnici u svaté Anny jako biomedicínská inženýrka. Pro biomedicínu jsem se rozhodla, protože jsem věděla, že se nechci živit volejbalem. Takže jsem vlastně si vybrala tento obor, protože mě bavila jak medicína, tak technologie. A teďka vlastně jsem docílila toho, že jsem dokázala spojit tady oba tyto světy, jak sport, tak vlastně profesionální práci. Pracuji na srdeční elektrofyziologii a vlastně řešíme tady arytmie srdce. Studium, které jí dovedlo až k vysněné práci v nemocnici, začala Anna Širučková v Brně na Vysokém učení technickém. Dokončila ho ovšem na univerzitách ve Spojených státech a Anglii. Není tak divu, že jejím velkým koníčkem je cestování. Odejít jsem do zahraničí jsem se rozhodla, protože jsem žila v hrozném stereotypu, takže prostě tohle byla jedna z možností, jak to nějak přerušit a vlastně tím, že jsem byla relativně úspěšná ve volejbale, tak tady to stipendium jsem si tak nějak zařídila a mohla jsem odejít. Samozřejmě to bylo těžké nechat tady rodinu a všechny, ale jako jsem za to hrozně ráda. Mě hrozně baví objevovat ty nové kultury, prostě každý žije úplně jinak a vlastně my máme tu možnost cestovat všude, že jo, jako známe jazyky, nějaké peníze si taky vyděláme, tak je to úplně prostě úžasný vidět, že ty kultury fungují jinak, jsou tam jiní lidé a příroda, na to mám hrozně ráda, takže prostě poznávám ráda nové kraje. Pro mě volejbal znamená to, že se jdu odreagovat z práce, že já vím, že kdybych skončila v práci odpoledne, tak nepůjdu sedět domů na gauč, takže pro mě to je takový skvělý fakt odreagování a taky to, že jsem v jiném kolektivu a vlastně s holkama se pobavíme o všech různých věcech a baví mě to. Já jsem vlastně začínala jako blokařka v extralize za Královo pole, pak jsem hrála na účku a s tím jsem odcházela do Ameriky, tam jsem taky hrála na účku. A až po návratu vlastně z Ameriky a z Anglie jsem zase hrála na bloku, takže pro mě byl ten návrat na blok tady v Šelmách po x letech a teďka to bylo jenom takové zpestření a už vlastně máme posilu na účku, takže jsem se vrátila zpátky na blok. Pro mě byl asi fakt cíl to, jako jít si to zahrát pro radost a nemám určitě žádný ambice jako reprezentace, olympiáda a tak. A ten beach mě momentálně je pro mě mnohem větší výzva než šestky. Samozřejmě šestky taky hraju jako ráda a snažím se, aby jsme si tady odehráli co nejlepší výsledek s šelmama. Ale cítím, že v tom beachi mám pořád hodně co dohánět, takže pro mě je to takový malinko zajímavější. Jsem hrozně ráda, že tady ta spolupráce funguje a vlastně domluvila jsem se s trenérama, že prostě se připojím po beachové sezóně a vím, že oni mi v tomhle věří a nemusím se úplně nějak extra obhajovat a že vím, že budu připravena i na tu šestkovou sezónu.